Vítám vás u nedělního videa vaření s Jančou. Dnes na přání budu péct čokoládovou roládu. Na čokoládovou roládu jsem si připravila dvě čokolády po 10 dekách, takže dohromady je to 200 gramů. 200 gramovou 33% smetanu, kterou si naleju tady do rendlíku a s čokoládou nalámanou si ji rozpustím. Nebudu ji vařit, jen lehce zahřeji, aby se mi čokoláda rozpustila, budu míchat. Takže tady z toho si udělám tu čokoládu, kterou si připravím na náplň. K tomu budu potřebovat potom na krém ještě kosku másla a na piškot budu potřebovat 5 vajíček, kakao, kypřící prášek, krystalový cukr a hladkou mouku. Vajíčka si rozdělím, z vajíček si vyšlehám sníh a až budu mít sníh vyšlehaný, tak se sejdeme tady a budeme pokračovat. Čokoládu se smetanou jsem si rozpustila a nechám čokoládu vychladnout. Rozdělila jsem si vajíčka, mám tady 5 žloutků, z 5 žloutků jsem se vyšlehala tuhý sníh. K 5 žloutkům si přidám 3 lžíce krystalového cukru a společně s tím cukrem vyšlehám do pěny. Když mám žloutky s cukrem vyšlehané, přidám si k nim lžíci kaká dvě vrchovaté lžíce hladké mouky a jednu lžičku prášku do pečiva a společně s tím to zašlehám. Když mám zašleháno, tak si přimíchám k té směsi vyšlehaný bílek a ručně promíchám. Hotové řídké těsto naleji na plech s pečícím papírem, rozetřu rovnoměrně po plechu a dám do trouby péct zhruba na 15 až 20 minut na 180 stupňů. Po 15 minutách v troubě dopečeno, piškot je ještě horký, takže ho nechám úplně vychladnout. Mezitím mi tady vychladne i čokoláda. A ještě jsem si připravila vrchovatou lžíci marmelády. Je to jedno, jaké marmelády. Já mám domácí, takže jsem použila višňovou domácí. Nebo použiji na to, na potření. A teď to nechám vychladnout a potřebuji, aby mi ještě schladla víc ta čokoláda a vyšlehám si krém. Na vychladlou vychladlej povrch si dám lžíci té marmelády, rozetřu a nechám zaschnout. Zatímco mi bude povrch zasychat, tak si připravím krém.
mám tady rozkrájenou změklou kosku másla, tak si tam vyleji vychladlou čokoládu a společně s tím máslem vyšlehám do krému. Když mi marmeláda trošku zaschla, mám vyšlehaný ten krém, tak vemu polovinu toho krému a polovinu krému rozetřu po povrchu. Když i krém mám rozetřený, tak jsem si od papíru odlepila ten piškot ze spodu a začnu pomalu stáčet. Tak rolátku mám zavinutou. Mám tady ještě ten krém, mám polovinu toho krému. Tak si potřu povrch, celý povrch si potřu tím krémem. Já to dělám nožem, protože se mi to tím nožem dělá lépe. A ještě mi zbyde navrch té rolády na ozdobení. Takže si vyndám zdobičku a ještě po celé délce rolády si ji ozdobím tím krémem. No a tady mám závěrečný náhled na bezvadnou čokoládovou roládu. Velmi dobré chuti, spousta krému, hodně krému. Mám i nahoře na ozdobení a je velmi dobrá. Závěrem jsem ji postrouhala čokoládou a to je všechno, co jsem s ní dělala. Dohromady tahle velká roláda mě vyšla na 119 korun. Mějte se moc hezky a mějte se moc dobře. Tak ahoj příště.